Legomaniaci, která verze Obi-Wanovy stíhačky se podle vás víc povedla? Je to tahle, anebo je to tahle? Po opravdu dlouhé době si uděláme opět nějaké porovnání dvou setů a tak tu máme úplně původní verzi Obi-Wanovy stíhačky a tu zatím poslední playscale verzi Obi-Wanovy stíhačky, abychom porovnali, která z nich je lepší. Pojďme si tady dát nějaké základní informace. Tato verze nese číslo 7134, vyšla v roce 2002 a skládá se ze 138 dílků. No a tahle verze nese číslo 75333, vyšla o 20 let později, 2022, a skládá se z 282 dílků. Porovnání pojedeme už klasicky podle tohoto papíru, kde máme kritéria minifigurky, design, hratelnost, nálepky, cena a můj názor, a jsem sám zvědavý, který z těchto dvou setů nakonec vyhraje. Pojďme se tady podívat na první kritérium, kterým jsou minifigurky. Co se týče figurek, myslím si, že boj bude celkem krátký a jednoduchý, protože ač je tahle verze objevána exkluzivní pro tenhle set už víc než 20 let, tak bohužel spolu s hlavičkou jeho droida jsou tu jediné figurky tohoto setu a u druhé verze je těch figurek podstatně víc. Máme tady Obi-Wana, celého kompletního droida a ještě Taunui. Takže i kdyby Obi-Wana figurka z toho prvního setu byla sebelepší, tak ať chceme nebo ne, tak první bod musí 100% dostat tento novější set. Co designu se týče, bude to asi trošičku zajímavější souboj, protože stará verze stíhačky vypadá suprově, má nakloněná křídla, má tenký vzor tak, jak má vypadat a prostě vypadá jako dobře. A ta nová stíhačka má trošičku lepší úhly, ale bohužel musím říct, že tady ta díra mezi křídly je tady tak velká a znatelná, že designově se mi normálně fakt líbí víc ta původní verze, a tak nemůžu jinak, než dát bod té původní verzi a vyrovnat tak skóre. Co se týče hratelnosti, nabízí toho první verze až překvapivě hodně. Máme tady kompletní třínohý systém přistávacích nožiček, který se dá krásně sklopit a zavřít tak, aby nebyl skoro vidět. A pak tu máme naklápěcí tyhlety zdvihy a tyhlety kanóny. Dovnitř můžeme vložit figurku a to je vlastně všechno. Ta novější verze toho ale nabízí o něco víc. Jasně, máme tady jenom jednu nožičku, ale i ta se dá zavřít a schovat. Dokonce tady máme prostor na uložení náhradních dílků, respektive světelných mečů. Máme tady tenhle ten radar, který můžeme tady připnout a vysílat. Co se týká droida, tak tady si můžeme dát jeho hlavu a ta může krásně rotovat. Tělo můžeme schovat sem, přímo před Obi-Wana a zase to hezky zavřít. Do kokpitu můžeme vložit Obi-Wana, musím říct, že ta sedačka vypadá suprově. A aby toho nebylo málo, tak tahle ta stíhačka ještě střílí. Má tu dva stačutry, které fungují tak, jak je všichni známe, ale je to prostě herní prvek, který přidává další hratelnost a tak nemůžu jinak, než dát bod té novější verzi a pokračujeme dál a podíváme se na nálepky. Rovno se tady necháme tuhle tu novější verzi, protože ta obsahuje nálepek opravdu mrak. Nálepky jsou tady, prostě úplně všude. Je to tady víceméně samá nálepka a když se srovnáme s tou starou verzí, tak tady, přátelé, není nálepka ani jedna jediná. Všechny tyhle ty dílky jsou potisklé a všechny tady, co tu vidíte, jsou opravdu udělané potiskem a vypadá to suprově. Takže bod pro starší verzi. Co se ceny týče, tak ta původní se dala kdysi dávno koupit za asi 460 korun. Ano, dneska by vás stála asi 3000, ale my bereme v potaz tu původní cenu, protože jinak by to nešlo srovnávat. A ta současná vás vyjde na nějakých 800 korun na oficiálním LEGO Storeu a nebo úplně nejlevnější variantou asi na 588, což ať chceme nebo ne, tak je pořád prostě víc než ta původní verze a tak dáváme další bod té novější stíhačce. No a posledním kritériem je tak můj osobní názor a já musím říct, že obě ty stíhačky padají opravdu dobře, obě se povedly, barevné schéma je doslova úplně stejné, krom teda tady těch čtyř dílků, které jsou v červené a ne v té tmavé červené barvě, oba úplně perfektně vypadají jako Obi-Wanova stíhačka, oba mají figurku Obi-Wana, ale já teda i přesto, že jsem proti tomu, aby tady bylo tolik nálepek, se přikláním té novější verzi, protože přece jenom jsou tam nové dílky, nové techniky, víc figurek, víc herních prvků a byť je o kousíček kratší, jak můžete vidět teď, tak prostě vypadá opravdu dobře a nemůžu jinak než svůj poslední bod dát té nové stíhačce. Což ale ovšem znamená, že podíváme-li se na tabulku, tak vidíme, že obě stíhačky dopadly úplně stejně a obě mají 3 body. Což znamená, že teď budu potřebovat vaši pomoc, abyste vy rozhodli, která z těch stíhaček je lepší, protože moje kritéria bohužel nestačily a ukázali, že obě stíhačky jsou srovnatelné, skvělé, nabízí spoustu zábavy a je až překvapivé, že mezi nimi je rozdíl 20 let. Rozhodně bych to na první pohled neřekl, protože obě jsou udělané tak dobře, jak to jenom bylo možné. Každopádně recenze na stíhačky najdete tady a tady a já se budu těšit u nějakého dalšího srovnacího videa. Mějte se krásně. Ahoj.